Dobrý večer. Je mi potěšením vás přivítat na dnešním našem vánočním koncertě naší základní umělecké školy v Kyjově. Já doufám, že jste se těšili, protože my jsme se těšili moc. My jsme se opravdu těšili po té dlouhé době, kdy byl takzvaný půst. Tak jsme se připravovali na dnešní vystoupení, protože pro muzikanty, pro hudebníky je vlastně to, že můžeme vystupovat asi úplně tím největším možným a můžeme tím předávat to, co uvnitř cítíme, co prožíváme. A setkat se v čase vánočním je asi možná úplně to nejlepší, co může být. Rozsvícené náměstí, začíná nám pomalu vonět cukroví, chystáme dárečky pro své blízké, pro ty, které máme rádi. Takže já myslím, že teď už zbývá před těmi Vánoci uklidnit své dušičky, snažit se ponořit do sebe, obrátit se, začít se vyklidňovat a těšit se, až se nám narodí Ježíšek. Já bych vám chtěla popřát, abyste si ten dnešní koncert užili. My jsme pro vás nachystali takový, dá se říct, zuškový koktejl, takže slyšeli jste hudební čísla v úvodu. Jsou nachystané baletky, máme nachystaný dramatický obor, takže já myslím, že můžete se těšit úplně na vše, co v hudební škole máme. Přeji vám krásný zážitek a zároveň i hezké Vánoce. Yeah.
kam pospícháš, bratře Ondřeji. Já do Betléma věřím, co se stalo, to nevím. Praž se se mnou půjdem spolu, potom ti povím. Naši chlapci dneska básli blízko Betléma. Velká jasnost po půlnoci, jako den byla. Andělský a slyšelý, to Betléma běžali, že se Mesiáš narodil právě mu. Když se tak spolem zešli, tak už půjdeme a milému Ježíškovi hrát budeme. Francku vezmi želízka, odveseluj Ježíška, od hrobu brýňu do hrubý bude muzika. Francku vezmi želízka, odveseluj Ježíška, od hrobu brýňu do hrubý bude muzika. Očekával jisté pohnutí, z duší natěšenou k prasknutí. Ale co čert nechtěl, síni stála pouze jedna instalace malá. Drobné dveře a v nich zrezlý klíč. Děda vstekle zaklel a šel pryč. Přitom stačilo jen dveře otevřít, prostrčit svou dýni a vychutnat ten klif. Z místa, ve kterém už nic není. Jo, pochopit, to je umění. Kuželka. Jedna akrobatka jménem Kuželka. Za své smysly vůbec neučí. Při saltuji nejen spadne paruka, ale taky oči, uši a obočí.
Děda na kameni, nes babu na rameni, co je to? Přece jdu, hajdu, pajdu, bydlidu. Děda ten si klidně kouří, ať si pavně sukně hoří, bydlidu. Bydlida, nastěhujeme se tam. Máma nohy natahuje, děda z pajky potahuje, to jedu. A co s ní? Vlezem si pod zákony. Bimbam spadl z věže, rozpršelo se. Bimbam se vtiskl do mělkého výklenku ve zdi. Stál tam a pozoroval moknoucí špičky svých bot. Pak zavřel oči, zadržel dech a rychle složil říkanku. Cukrčaj a kleště, strýček z Budapeště, a kdo ví ještě, ty pitomý dešti, vodky mi vylešti. Tak, vydechl Bimbam. A cink, na dláždění spadla kovová lžička. A cink, spadla další. A cink, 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 sypaly se žičky. Co to? Podivil se Bimbam. Bylo v té říkance něco o lžičkách? Myslel jsem snad na lžičky, když jsem ji skládal? No, možná myslel. A co já s tím? Když skládám říkanku, nemůžu přece dávat pozor, nač myslím. No ale co teď s tolikama lžičkami? Radši bych se měl vrátit zpátky na věž. Thank you.
Pozván jest anděl Gabriel od Boha, kupaně zasnoubené muži, kterémuž jméno bylo Josef, a jméno Panny Maria. I řekl jí anděl, neboj se Maria, nebo si nalezla milost u Boha a počneš v životě a porodíš syna, a nazůveš jméno jeho Ježíš. Thank you.
Anděl páně postavil se podle nich a sláva páně osvítila je. I báli se bázní velikou. Tedy řekl jim anděl, nebojteš se, nebo aj zvěstují vám radost velikou, kteráž bude všemu lidu. Nebo narodil se vám dnes spasitel, kterýž je Kristus Pán v městě Davidově. Na okamžik se však zamyslel.
dostatečný. No, my křesťané, řekli bychom si v takovou chvíli, každý obnos je dostatečný, je-li podán dobré vůli a čistým srdcem. Your heart be light from
Thank you.
Děkujeme za potlesk. Tak to je základní umělecká škola z Kyjova. Ne úplně celá, ale vidíte aspoň takovou tu naši náplň a strukturu naší školy. Nejenom tanec, ale i další hudební obory. Já bych chtěl využít tyto chvílky a poděkovat všem, kteří se dnešního koncertu zúčastní a kteří jakýmsi způsobem pomohli přivést děti až do dnešního dne. Chtěl bych poděkovat i vám rodičům, že tato situace nebo tato situace není v žádném případě dobrá, že a každopádně je pěkné a dobré, jakým způsobem se snažíme, aby ty děti prostě fungovaly. Takže děkujeme všem rodičům, kteří se mohli přispět a toto vystoupení mohli jsme dneska realizovat. Dále bych chtěl poděkovat všem hudebníkům, kteří dneska vystupovali, a samozřejmě pozval bych sem všichni učitele, kteří měli za dosti učení a přispěli svojí výukou k dnešnímu koncertu. Takže pozvu sem paní učitelku Hanku Achilles, taneční obor. Haničku, vydat. Tak. Druhá bude její sestra Jitka Adamiková. Prosím, aby se přišli ostatní z hudebního oboru. Hudební obor, jo? Tak. Můžete to leskat, dáme. Ruci pochopal, pochopal. Vito, Vita zapal. Vydal. Takže paní učitelky, to je taneční obor. Vítěz začal vedoucí džerové srdce, pán učitel Procházka, Miloš Procházka, vedoucí džerové srdce, Bas Bendík, Lucie Škodová, Lucka Škodová, paní učitelka dramatického oboru a naše Červinková Míša, která pomáhala zde natáčet tady tento celý pořad, který potom dáme na YouTube kanál. Takže my se s vámi rozloučíme, zaspíváme vám na závěr tři koledy. Klidně se můžete přidat s námi a ještě než uslyšíte koledy, chtěl bych vám popřát všechno nejlepší, hodně zdraví a ať se tady sejdeme v příštím roce zase opět a teď už to bude opravdu jako ze vším všudy, aby to nebylo jenom v takové náštěvnosti, jak je dnes. Takže děkuji a pěkný večer.